Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu a jsem tady opět sama. Dneska tady mám takovou jakoby novou hru, hraju to teďka poprvé a můžete se všimnout, mám Stage 6 a Venda na mě ukazuje fakáč. Je to vlastně Tower Defense, chtěli jsme teďka s Vendou točit Tower Defense, ale respektive když jsme to chtěli hrát dopoledne, tak nikdo se na nás už nenapojil, protože je škola a většinu, nebo všichni, jaký tam jsou ty lobíčka, tak tam jsou pro 4 hráče, takže jsme to hrát jakoby nemohli a s cizima se nám to moc hrát nechtělo. A našli jsme tohleto. Dá se to bohužel hrát jenom v jednom, takže to bylo spíš jenom zkouška, že jsme se na to s Vendou jako podívali, co a jak teďka. No jinak, co tady máte? Je to jakoby, ale podobný něco jako je Tycoon nebo takhle, že se vám to jako nevymaže, dokud neprohrajete. Když prohrajete, když vám jeden týpek projde, tak se to jako ukončujete a myslím si, že jdete buď od začátku, anebo si můžete nějak poupravit tuhle tu svoji dráhu. A jinak furt, vždycky, když se připojíte, tak máte tu, co tam máte prostě, jo. Na začátku je fajn, že se tam dělá vlastně tutoriál a teďka už tam teda tutoriál sice není, ale tohle možná, nevím, jestli se to dá prodávat, jo, ale byla bych asi jo, takže good, prodávám. Já jsem to právě teďka hraju vlastně poprvé. Jo, hraju poprvé. To byla jenom ta zkouška, ale musím říct, že se mi to zatím líbí. Asi bych to teďka viděla tak, že zkusíme jako co nejdál dojít spolu. Ale samozřejmě, když umřeme, tak umřeme. Asi bych to chtěla tady jako nějak poupravit, protože jsem teďka, jde, no snad to zvládneme, rychle to vylepším, uvidíme, je to furt čím dál tím víc choděj a čím dál tím choděj rychlejší, zdatnější a tak, ale dobrý, to asi jsme zvládli. Ok, já když se tady podívám takhle sem na stranu, jo, nepůjdu tam úplně dopředu nebo jako k němu, ale vypadá to fakt hustě, něco takového bych jednou chtěla taky. Ale vidět, že vlastně skoro, když se to vezme, tak tohle to můžete fakt hrát furt a nějak furt vylepšovat a tak. Já bych to tady chtěla nějak poupravit. Dá se to, dá se to přeměstit. Jo, tak to je dobrý. Já bych udělala zatím tohleto. Samozřejmě tohle bych dala sem 100%. A vlastně máte tady i takovýhle stěny a můžete je takhle jako přeměstňovat, zároveň se s tím pomáháte, když nemáte na tyhle ty, na tohleto. Což já na to mám, takže možná bych ji dala pryč a dala bych si ji tam pecká. A to, samozřejmě jsou tady, tak to je hustý, jsou tady Tower, samozřejmě jsou to všechny turety, jak tak koukám, nebo různý blástry, jasný. Fortná způsob prostě turety. Jsou tady trapky, zatím mám jenom tuhletu a ta se dá taky vylepšovat. Ale wow. Ty volsy, ty se přesně dají používat na to, kdybyste to chtěli nějak pootočit, nebo teda zahnout a tak. A pak samozřejmě nějaký robuxový upgrade, tak to asi jako nechci. To zatím jako vše, co jsem nějak jako přišla, co vám to ukáže i v nějakým tom tutoriálu. Ale jako zatím si myslím, že to nevypadá až tak špatně, určitě trapky by dělala vždycky takhle na tyhle ty strany. A asi pak mým cílem by bylo jednou, ne teďka, to nějak pootočit, aby to fakt šlo krásně, když to ukážu takhle, jo, rychlovka. Prostě aby to šlo takhle jako do hada. Že myslím si, že to dělá přesně strašně za prvý. Máte dlouhou trať. A za druhý můžete tam dát toho mnohem víc. Takže asi to je jako můj cíl. Asi tak. Zkusíme se dostat co nejdál. Teďka jsme 7, pokud se nemýlím, nebo teďka nevím, uvidíme pak. Ale zatím to je dobrý. Určitě bych radši chtěla pořídit něco lepšího, to bych vždycky dala asi sem do prostředka, ať to má větší úhel, tyjo, jinak celkem to je dost. No, tak teďka možná asi už prohraju, nevadím. Tak stage 10, ok, to není až tak špatný, aspoň vím co a jak, tak ne, ono vám to zůstane, no tak to je super, ale typuju, ne, skončíte fakt na stage 10, takže vlastně pokračujete furt dál a dál, tak to je celkem hustý, to je hustý, já to zkusím teďka předělat nějak, co to je za bedinku, já chci taky bedinku, jo, to takhle tam, když vám, tak to je hustý. Tak lidi, tohle si musíte zahrát.
Já zkusím dát do popisku tuhle tu hru, protože nevím, jak se to jmenuje. Ale dávám ji tam, takže já to jdu nějak poupravit a uvidíme, co mi z toho vyjde. Dobrá, nějak jsem to vylepšila trošku, jsem tady musela používat ty stěny, protože nemám dostatek, jakoby ještě zatím jsem nepořizovala jich víc. Ty naše kuše jsou vlastně všude, koupila jsem druhou trapku a vlastně tyhle ty trapky nejdou otáčet. Takže to, nebo aspoň já jsem na to nepřišla. Erko jsem zkoušela všechno, nepřišla jsem na to, nevadí. Takže zatím to mám jenom takhle. Uvidíme, jestli nám to projde nebo ne, protože pokud to neprojde, tak to zkusím ještě nějak poupravit. A asi tak, no. Ale myslím si, že teďka to asi zvládáme. Protože tahle ta došáhne až úplně i sem na začátek, takže good. Máme se mnohem na tom lépe. A kostka, já jdu pro kostku. A tamhle taky kostka. Bohužel není tady shift, jo, takže dobré chvilku trvat. Funkce jedním prstem fakt nechci zapnout, ale chci tu kostku. Teďka by mě asi naštvalo, kdyby došla k té kostce a ona by zmizela, jo. Rovnou jdu pro tamhle tu, ten týpek to tam teďka taky upravuje. A já aspoň dostávám prachy. Je teďka mu tam ta jedna kostka zmizela, nevadí. Takže vlastně, když se budete jakoby neže nudit, ale když mě budete mít dostatek peněz, co jsem to dostala? Dostatek peněz na různý tyhle ty vymoženosti nebo další turety a tak, tak je vlastně dobrý, že to můžete vlastně pořídit, teda chodit takhle po té mapě a něco dostanete. Já bych asi teďka jako tímhle tím mým cílem, kosmetik, a možná jestli aktiv. To jako můžu něco tam dát, jasný, buď to chci zelený, hezky, anebo, ježiši, ne, červený. OK, no, tak na to se teďka určitě koukat nebudu, když tak někdy příště. Co jsem chtěla říct, jo, teďka, že to nebudu upgradeovat nebo tak, ale zkusím si našetřit na tu lepší turetu. Jo, teďka koukám na to, že tady jdou mnohem větší nebo jasný zombíci, ale vypadá to, že bychom to jako mohli zvládnout. Mám už 1500 na tu novou věc, což bych jí dala určitě sem dopředu, ale možná místo týhletý stěny. Tohle si tam furt nechám, nebudu to určitě prodávat, to mi přijde, což jako škoda zatím. Takže určitě to dám místo tohohle toho. Jo, to musíme říct takhle delítnout. Jo, ha, ono to stojí 2,5. Shit. Dobře, tak tam ještě dám jednu. Tak ještě jednou necháme projít. Teda, doufám. A pak teda pořídíme. Kouknu se tady v blízkosti, jestli není nějaká kostka, no až tam, až vzadu, což chodit nebudu. Možná se kouknem sem dopředu, nebo do toho prostředka, co tam je. Jinak můžeme si všimnout, že tady někdo je stage 92, což je wow. Fakt velký. 2,5, OK, možná bych, já to nechci upgradeovat, protože 2,5 tisíce už budu mít teďka a chci to. Chci těch 2,5 tisíce, jako jich tam dost, ale možná bychom to mohli zvládnout. Už trošku se bojím. Jako jedno jsem koupila, 375. Vždycky, když budu mít jako na ten upgrade, ale furt chci 2,5, teďka bychom to asi teoreticky jako měli zvládnout. Ubírá mi to, nevím kolik, tohleto. Jestli se tady můžeme na něco, je to max, OK. Dobrý, zvládli jsme to, čus, bus, to už mě nezajímá, jdeme pořídit naší novou hračku. Tohle dám teda dopryč. A jdeme si pořídit lepší hračku. O, vypadá to hodně libově. Dá se to upgradenout? Aha, za 2,5 tisíce. Jo, na to mám. No to asi ne, no. Jasný, to vypadá dost podobně jako klasická tureta, co máte v Tower Defenseu. Takže asi jsme spoko bych řekla, že lepší by to asi jako nebylo. Asi s těma těma tady pak obšancuju, ještě sem jednu dám takhle. To by mohlo být takový optimál, že by to dost pomáhalo jako na téhletý straně a i zároveň na téhletý straně. Takže já, za mě to je dobrý. Za mě to je dobrý. Sice na ní nemám, takže asi jako teďka smůla, takže dáme znova fight. Takže chvilku budeme muset dávat fight. Asi možná v té 15 už bychom mohli mít buď na další, což by byla jako radši, anebo bychom ji upgradeli. Krása, zvládli jsme to, máme 2,5 tisíce, takže krása máme i na to. Dáme to místo teda týhletý, další stojí až 10 tisíc, což je fajn hodně a myslím si, že by nám to i strašně moc dlouho trvalo. Takže bych možná se pak trošku zaměřila na tuhle tu damage 3, damage 1, takže teďka mám asi damage 3 nebo víc, nevím. Je škoda, že to tam neukazuje, zároveň i ta, jo, tady to ukazuje a damage 4.
Ok, já si to nevšimla, máme dny 4, asi jste to možná už teďka psali do těch komentářů, já si možná pro jistotu dám jeden, vidíte, Erko jako nefunguje, možná, nope, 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 prostě ne, opravdu to nejde, jakoby, jinak tvárně, takže to možná asi sem dám, asi sem pro jistotu, taková jako sichrovka, kdyby náhodou, ale zapínáme další stage. Tohle to rovnou i vyupgradím, protože to stojí celkem málo, co si budem. Ale určitě bych zkusila za těch pak 1500 pořídit ty spajky, ty vypadají celkem nebezpečně. Teďka už tam dokonce chodí nějaký kostlivci, který mají 100, což je jako wow, už celkem dost. A budu doufat, že to teďka přežijem. Byla bych celkem naštvená, kdyby ne, ale jako nebudem to hned dávat, jakože to hned zavrhneme teďka, bychom to tady mohli dodělat. Tyhle ty jsou celkem dobrý. Možná bych je asi začala jako nahrazovat. Sice jo, mohli bychom to upgradenout úplně na max. Dáme to úplně na max, dáme na max tuhletu. Protože teďka má teda damage 4, speed je asi lepší. Jasně, damage je rychlejší, speed je o jednu rychlejší a range je stejný, ok. Tak, jako taky dobrý, že jo. Lepší něco než nic. Krása, zvládli jsme to, já jsem teda, přiznám se, teďka jsem upgradela během té cesty, tady i minigunů, takže, sorry, ale kousek mi chybí i vlastně na tu první, takže to bych určitě taky zlepšila, jenom potřebuju nějaký... Pár korun, či jo, pár korun. Takže rychle někoho zabijte, krása a vylepším to. Tady se zlepšil speed o 1/10 a range o, myslím, že taky jednu, teďka už to nezjistím. Ale damage vlastně je stejný, takže jako fakt jako pidi vylepšení, jako nebylo to úplně, že si řeknete wow, to bylo fakt dobrý vylepšení, fakt ne. Fakt to bylo úplně skoro nic. Bohužel zkoušela jsem teďka stage 18, tak trochu jsem to projela, ale vydělala jsem si aspoň peníze, takže aspoň můžu použít nějaký ty trapky za 1500. Tak doufám, že mi aspoň pomůžou. Jo, tak co je úplně jako ne, vřití, ale co je pak blbý. Asi to budu muset pak ještě někdy doupravit, protože všimli jste si, že vlastně ty trapky můžu dávat jenom na tyhle ty velký posty. A trošku, ne že ne, ale trošku mi to, ne že mrzí, vadí, chápeme se, ale tím pádem bychom mohli tohle prodat, přidat tam tohle, vylepšit to, má to damage, tak ono to má lepší damage, no tak jo, beru. Zkusíme teďka, řekla bych, že možná asi poslední pokus, protože tady asi pak budu muset hodně vydělávat, po případě, myslím si, že teďka u té 18 se trošku zasekneme, nebo zaseknu a už to bude fakt mnohem, mnohem těžší. A nebo prostě budu muset vylepšit ty zbylé věci a zároveň je nahradit těma turetama. Protože to, čím to je prostě těch... Lidí jsem chtěla říct, těch zombíků, kostary tam fakt hodně a fakt hodně i mají toho damage, nebo toho života, takže to je fakt mega, mega takové jako hardcore, bych už řekla na mě, jako na to, co já mám, takže už to je fakt jako těžký. Ještě 5 kill shot dobrý, sice jsem teďka utratila, takže asi to opět nedáme, jo, ale tak jako nevadí. Tahle ta trapka je fakt dobrá, takže to pak určitě dát víckrát a nějak vymyslet musím, aby se mi tam vešla co nejvíckrát a nejenom, nevím, 4x, 5x, možná pak i sem je dát, budíš, že by to byla jako taková ta poslední záchrana, vidíte? Nezvládla jsem to, nezvládla jsem to, smůla, smůla, nevadí, ale zbylo mi jich, řekněme, 5, 4. 4 mi zbyly, což není až tak špatný, ale mohlo by to být lepší, že bychom to mohli zvládnout celý. Nevadí, no nic. Určitě si to zahrajte, já snad se pokusím nezapomenout tam hodit ten odkaz. Asi tak, doufám, že se vám to líbilo, když tak mi napište do komentářů, pokud to hrajete a jestli máte nějaký fígle nebo něco takového, jak to vylepšit a tak. Takže asi tak, mějte se krásně a čus.